Ty víš, že mám na Clash Royale dva účty. Ten normální hlavní a potom je tady ještě ten level 1, který jsem založil nedávno. Ale věděl jsi o tom, že mám ještě třetí účet? Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa z Clash Royale a dneska tady máme hodně netradiční video, hodně speciální video. A vlastně video, který jsem snad ani nečekal, že ještě někdy natočím, protože dneska vám ukážu můj třetí účet v Clash Royale. Zhruba měsíc zpátky jsem točil video s levelem 1, to video se vám strašně moc líbilo a jsem si jistý, že ještě bude nějaký video z toho účtu. Takže ještě jednou bych vám chtěl poděkovat za podporu pod tím videem, protože to video je fakt dneska. Vám chci ukázat teda účet třetí, což je level 6, jmenuju se tam Chief Ogi, nevím, prostě dřív se tak pojmenovávaly menší účty, já jsem si myslel, že tohle to bude můj druhý účet. Na který se budu dennodenně přepínat a budu na něm dennodenně hrát, abych měl dva úžasné účty. Nevím vlastně ani k čemu by mi to bylo, ale nedělám si z vás srandu. Já jsem na tom účtu určitě už rok přihlášený nebyl. Já se schválně podívám. Já jsem z toho účtu asi rok zpátky točil sérii. Normálně na YouTube jsem točil sérii videí z toho účtu, jmenovalo se to nějak Clash Royale Junior nebo tak. A schválně, kdy vyšlo poslední video. OK, poslední video z tohohle účtu vyšlo 1.11.2016, což už je teda rok a 4 měsíce, jestli dobře počítám, nebo skoro rok a půl, to je prostě OK. To video se jmenuje Clash Royale Mini, výhry jak pán. Jo, se to video jmenuje. Má to 23 800 lajků, 30 dislajků. Já jsem si přidal zpátky do hry e-mail, na kterém jsem měl tenhle ten účet. A teďka tady odkliknu tohle tlačítko, který mimochodem teďka v doslovném překladu tady znamená, jsi si opravdu jistý, že chceš smazat progres na tomhle tom účtu a přemístit to, nebo vlastně zaměnit to s účtem tím level 6. Já jsem tady ještě se to musí konfirmnout, jo, jakože fakt souhlasíte, že si smažete ten hlavní účet, ale nebojte, tohle je krok, který prostě už je roky ověřený, tenhle krok se už roky přeskakuje, přepisuje. Minimálně před tím rokem mi to ten účet nikdy nesmazalo. Jestli teďka smažu svůj level 12 účet kvůli tyhle z té kravině, tak ne, to se nemůže stát, prostě se to nestane, já tomu věřím, odkliknu to a teďka se mi načítá Clash Royale na účet, na kterém jsem opravdu rok nebyl. Já vůbec nevím, jak to může vypadat. Máme tady teda Clash Royale League 2018 Teams, OK, to je teda něco tady konkrétního. Podívejte se, kolik mám pohárků, přesně 2018. Hledám něco, podle čeho bych mohl zjistit, jakože mám fakt, jakože jsem tady dlouho nebyl, ale to prostě nejde zjistit ničím. Jo, mám tady special offerku, podívejte se, legendary čestku. Jsem tady level 6, zhruba někde v půlce. A nemám ani klan, jak na to tak koukám. Je to strašně směšný prostě, jo. Protože do crown čestky mi zbývá jeden, tady mám silver čestku, kterou jsem dal otvírat někdy před rokem, tak si ji teda otevřu. Další silver čestka v questech. Jak vidíte, tady jsem zmeškal předchozí dny těch daily giftů, ten den 5 si můžu sebrat. Já nevím, tady už nejsou vlastně ani achievementy, já jsem vám chtěl ukázat achievementy, abychom se jako podívali, jak se mi na tomhle už to daří. Ale oni ty achievementy už vlastně odebrali, takže tady si nic nepřečteme. Jo, je to strašně nostalgický moment pro mě, je to strašně zvláštní moment. Přemýšlel jsem, jak tohle video ještě udělat zajímavější. Jdem si teda postavit nějaký deck v tomhle účtu level 6 a zkusíme se s ním pár bitev, protože na 2000 pohárech jsem už sakra dlouhou dobu neutočil. Takže jsem si jistý, že hodně z vás, kteří teďka koukají na tohle video, se může nacházet zhruba na těch 2000 pohárech nebo mají level 6, 7, 8, prostě jsou na tom podobně jako já. Takže třeba teďka uvidí něco, nějaký video, který jim bude bližší, což jsem rád, že si to taky vyzkouším, jaký to máte vy třeba, protože já už to, že jo, na tom level 12 účtu nepamatuju. Tam jsem totiž po každý tak 4000 pohárů plus někde, takže já už tohle opravdu neznám. Goldy nemám žádný, přemýšlel jsem, jako, že bych tady něco upgradenul, ale hej, nemám za co. Přemýšlel jsem, že bych postavil golem deck, protože legendy tady nemám, koukám žádný. A sakra, no, na to se nekoukám moc pěkně, takže tady nedám nějakýho lambra nebo něco takového. Každopádně takový ty basic karty bych tady mít měl. Doufám, že mám poison, ten by tady, aha, ne, ten nemám, takže poison bude chybět trošku v tomhle tom decku. I když golem decky, nevím, jestli se tam úplně hraje. Mám tam šípy, mám tam barel. Mušketu tam nechám, Inferno Towerku tam nenechám, dám tam třeba Tombstone, ten může být na jakýmkoliv levelu, což je skvělý, tady nemusím řešit, že ho mám nízko vylevlenej. Vezmu třeba i Fireballku místo Gianta, samozřejmě ten tady nemá co dělat. Pak je tady ještě Bomber, já ho tam asi nenechám. Já si vezmu třeba Fire Spiritky, který rovnou upgradenu za svoje poslední goldy, aby byly na 6, aby trošku ničili, chápete to? Aby prostě
tam nebyli zbyteční v tom deku a když už tam jsou, tak aby za něco stály. Na miniony jsem naštěstí neměl, já jsem se chtěl jako, že jsem mohl upgradenout miniony, že by to bylo lepší, ale na ty nemám goldy, takže v pohodě. Jdem si dát teda konečně battle. A jo, jsem strašně zvědavý, jak to tady v Royal Areně, v Areně 7 chodí, protože, jak říkám, nemůžu si to pamatovat, nepamatuju si to a uvidíme. Máme tady týpka, který si říká Emir Amir z klanu Arrow. Můj barel ignoroval, ale hraje Valkyrie, takže zase takovej, nevím proč tam nehodil dřív, protože teďka ten barel tom hodil docela solidní damage, minus 500 hit pointů. Zahrál mušketu, což znamená, že já teďka zahraju golema, abych distraktnul tu mušketu. Samozřejmě jsem doufal, že ta mušketa přijde ještě o trošku blíž, aby tý mohla towerka sundat, ale to se nestalo. Přesně kvůli tomuhle tomu mám v tomhle tom deku Fire Spiritky, který to nějak tak zachránili. Golemi ti budou tankovat a golemi ti tankujou. Takže ta mušketa si tady možná nějakých pár hitů dá. Jdeme na to, jeden hit, druhý hit, třetí hit a čtvrtý hit. Paráda. Můj oponent má už jenom 1000 hit pointů na jedné towerce, posílá golema, takže hraje taky golem deck. OK, s tím, že jak na to tak koukám, tak dost mě zaujalo, že jsem na takhle v první bitvě dostal týpka level 7, protože já vlastně vůbec nevím, v jaký aréně jsem byl před tím rokem. Ono se to furt hejbe, furt přidávají nový arény nebo poupravují pohárky a prostě opravdu už si nepamatuju, jestli jsem na tom byl progresově stejně před tím rokem, nebo jestli jsem byl třeba v aréně 6, nebo jestli jsem byl v aréně 8, prostě nepamatuju si to, OK? Nech moje miniony, fuj, to byl konec. Každopádně, jak jsem říkal, ten typek je teda o jeden level vyšší, ten zeb byl dobrý, musím říct. Valkyrie si naštěstí nedala nic. A jsem zvědavý, jestli tady budu potkávat taky typky level 6, anebo jestli se to za ten rok změnilo natolik, že tady třeba typka level 6 nepotkám ani jednoho a budou tady jenom typci level 7, 8 a tak jo. To všechno teprve zjistím. Takže posílám další barel, je tam, on poslal minion hordu. OK, jsem zvědavý, jestli bude prediktovat moje Fire Spiritky. Neprediktoval, takže jsem mu to zabil částečně. Ty šipy byly asi trošku zbytečný, ale princ už neprojde přes ten tombstone, to jsem si jistý. Poslal vičku, vičku na most. Hodně agresivní vičku, já poslal golema, nevím, jestli bude stačit na to, aby to tady všechno distraktoval. Já doufám, že jo. Mušketu i vičku distraktnul, takže to vyšlo naprosto parádně. Ten golem mě zachránil samozřejmě v tuhle tu chvíli. No a teďka už jsem neporazitelný, protože mám šípy na ruce a jestli bude hrát hordu, jakože ji tam hodí, tak budu připravený samozřejmě. Tady je horda, myslel jsem ji úplně totálně, ale minioni se o to postarali. A tohle je teda první bitva, kterou jsem vyhrál. Neříkám, že jsem to nečekal, protože přece jenom nějaký ty zkušenosti v téhle hře už mám z toho hlavního účtu. Ale zároveň jsem tady v těchhle těch pohárech a takhle prostě dlouho nehrál, takže vůbec jsem nevěděl, jestli ten můj deck bude fungovat, nebo jestli ještě vůbec typky porazím. Kdo ví, třeba jsou tady ty týpci nízko tak dobrý, že mě třeba tady v příští bitvě mohli rozmetat. Otevírám crown chestku, neočekávám nic úžasného, unlocknul jsem si skeleton barrel. A dostal jsem Dark Prince, takže Dark Prince můžu upgradenout. Můžu ho upgradenout za 2000, který pochopitelně nemám. Já jsem zvyklý, že na hlavním účtu ty prachy mám, takže tam už jsem chtěl klikat na tlačítko upgrade, což bylo samozřejmě docela zbytečný. Jdeme do další bitvy, možná to dneska dotáhneme i na 2100 párku, což nevím, jestli by bylo skvělý, protože na tomhle účtu asi stejně zase moc nebudu hrát. Třeba bude další video z tohohle z toho účtu za rok. To samozřejmě závisí na vás, pokud vám tohle video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dolů kopnout like, ať vím. Další týpek, co hraje Prince, a podívejte se, jak jsem říkal. Tady ten týpek je level 8 a právě na mě vytáhl Prince Elite Barbarian combo, což nevypadá vůbec dobře, můj golem to úplně jako nedává. Golem je dole. Já jsem musel bránit ten jeho push tím golemem, jinak bych byl fakt jakože hodně mrtvej. Prince naštěstí nestihl zabít mušketu, ale mušketu zabije rozhodně tenhle ten wizard, protože podívejte, on se s ní poradil na dvě rány. Sem hodím fireball, protože prostě ta vička, ta je stejně silná jako kráva. Nestihla si dát ani hit, což je super, takže jsem bez hitu. Tu jeho levou taverku jsem nějak tak naťuknul, ale není to žádná drastická damage, takže zase v klidu položím tombstone a budu se těšit na jeho další Prince Elite Barb push. Jestli si dobře pamatuju, tak tuhle tu damage jsem mu tam dal tím svým barelem, takže já ho tam pošlu znova. On taktizuje, poslal svůj barel a ještě to rage nul. A ono to stačilo, já jsem si myslel,
že i přes ten přesto, že tam hodil ten rage, tak jsem si nějak tak myslel, doufal jsem, že ty moje minioni stihnou sundat ten balón a oni to nestihli. Teď se musím postarat o tohohle prince, nechci, aby úplně narazil do toho Tombstone, protože ten Tombstone ještě musí chvíli vydržet a musí chvíli spawnovat ty skeletony. Každopádně prince je dole, je na trojce, nutno podotknout. Což, já mám trojkový rarky, on teda na mě vytahuje trojkový epiky, to není úplně příjemný. Ale samozřejmě jsou i týpci, kteří tyhle bitvy v pohodě vyhrávají se svým účtem level 1, tak proč já bych to nevyhrál se svým účtem level 6, pro boha. To nemůže být zas tak těžký. S jeho pushem jsem si poradil úplně v pohodě, pár minionů na to stačilo. Pošlu svého golema dozadu, protože musím dodělat tu jeho levou towerku. Myslím si, že času je dost na to, aby se tam ten golem dostal. On poslal Wizarda, který si myslím, že se nestihne loknout na moji towerku, ale lokne se na golema, minimálně v to doufám. Nebudeš ragevat toho balona, že ne? Ragenul ho, ale doufám, že to nebude stačit. Nestačilo to. Barrel budu ignorovat, i přestože mám šípy, tak myslím si, že on hraje nějakou tu skármu, takže to hodím teďka ty šípy. A teďka, já hodím ten barrel schválně, tomu se říká tricky barrel, hodím ho takhle dozadu. Myslím si, že ho oblafnu. Hodil tam sice Wizarda, ale jeho levou towerku jsem sundal. A tady je vidět, že nezáleží až tak na levelu karet, jakožto na skillu, dámy a pánové. Protože podívejte se, i přesto, že je tady ten týpek level 8 a má karty, o kterých se mi na tomhle tom účtu ani nezdálo, tak jsem ho porazil. Sice to bylo jenom 1-0, ale vůbec to nevadí, protože tak jako tak, jak jsem říkal, jsem ho porazil. Takže tohle je druhá výhra v řadě. Myslím si, že těch 2100 poárků dám úplně v pohodě. Jdeme do bitvy číslo 3, teďka jdeme proti levelu 7. Příjemný překvapení, už jsem se docela bál, že tady potkám i level 9. Level 7 je ještě v pohodě, stavím zase v pohodě Tombstone. Musím říct, že ten mnou navržený golem deck docela funguje. Jsem docela překvapený, protože já nikdy nestavím vlastní decky, neumím stavit vlastní decky. Takhle, nikdy si netroufnu postavit vlastní deck na svém level 12 účtu, ale tak tady nějak, tady si nějak tak říkám, že o tolik nejde, tady si ho klidně postavím. Takže mušketa se postarala úplně o všechno, že ani ten Wizard si vůbec neškrtnul. A mušketa tankuje, barel dává šílenou damage na tu towerku. No, nevím, jestli byla úplně šílená, ale damage to byla dobrá. Posílám golema, musím se zbavit tohohle puše s tím, že je tady mini peka, kterou doufám, že odrazím na ten Tombstone, doufám, že se to povede. Mini peko, můžeš se otočit na ten... Děkuju, děkuju. Ty skeletoni mi zabili golema, tak to jsem nečekal. OK. Každopádně jsem docela dobrým vedení. Důležitý je teďka zachovat si... Důležitý teďka je zase nechat si tu fireballku, protože on docela rád schromažďuje karty do jednoho místa, jak jsme před chvílí zjistili. Já nemám jak bránit, o můj bože. Proč se ten prince nemohl otočit, nebo takhle, proč jsem ten barrel házel tak moc na most, to nebylo dobrý. Level 1 Mega Minion, bude to vůbec fungovat, jako? Ten bobr hit mě docela mrzí, ale tady jsem rozhodně vydělal na tom. Tohle to byl pozitiv elixir trade. I přes tu škodu, kterou jsem utrpěl. Posledních 60 sekund zbývá, máme tady double elixir. Připravuju si fireballku, protože jsem si jistý, že ještě něco přihodí. Přihodil, nesklamal mě týpek. Myslím si, že mušketa teďka bude dávat všechno na jeden hit, tak si koukej pospíšit, mušketo. Ne. Myslím si, že tohle se ještě docela povedlo. Golementi jsou na towerce, ale bomber si s tím úplně hravě poradí. Barel je tady, mušketa zabila bombera, barel dává nějakou damage, to je super. Máme tady minipeku, kterou musím distraknout, distraknuji třeba tady hlen s tím Tombstonem. Nemyslím si, že by mohl být teďka nějaký problém tady. Pomůžu teda ještě minionama, protože ten prince by to přežil. Mega minion je dole, je teda jenom na level 1, což není úplně dobrý. Jak vidíte, ten týpek hraje level 4 darky a hodil si do deku i mega miniona, který je level 1, což mě docela překvapilo. Ale OK, on už to docela rushuje tady ten týpek, ten už jako neví, jak líp to tady zahrát, je to vidět, protože tam hází ty karty na most jako blbec. A já teďka musím házet jenom barely a asi budu cyklit fireballky, to je tak jako jediný, co mě napadá, doufám, že trefím i Ivičku, netrefím. Přemýšlím, kam hodit šípy, hodím je asi semka, to bude asi v tuhle chvíli lepší možnost. A teďka už jenom zbývá přesajklit k fireballce. Ten Tombstone byl divný, neptejte se mě, proč jsem ho tam takhle hodil. Samozřejmě jsem počítal, že ty skeletoni si s ním takhle dobře poradějí. Máme tady fireballku, která si myslím, že vyřeší celou tuhle hru. Ježiši Krista, no jo, ta fireballka je na malém levelu. Ještě teď bych dostal ten hit od minipeky a třeba kdyby si vystřelil ještě ten baby drag, tak bych měl docela mokro v kalhotech, protože myslím si, že by to bylo docela těsný. Každopádně, tohle by bylo z dnešního videa všechno, já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste si dívali. Jsem rád, že se mi dařilo, samozřejmě
Porážel jsem tady docela nízký levely. Já jsem taky nízký level, ale chápete, už jsem docela jako vyskillovaný z hlavního účtu, takže možná to bylo pro ty týpky trošku nefér, to uznávám. Napište mi do komentáře, v jaký aréně jste vy. Můžete dát samozřejmě like po tomhle video, přihlašte odběr, pokud ještě nemáte, protože se blížíme ke 100 000 odběratelům. A já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a nazdar.